Ničeho se neboj. Korina nám s tím pomůže. To je Korina? Ano, jmenuje se jako maminka. Ano? Mám tajného kamaráda. Ale nesmím za ním chodit. A pomůžeš mi uslat postele? Ano. Tahle je tvoje, že? Ano, ale já tam za ním stejně budu chodit. Chceš ho ukázat? Mhm. Ustaleme postele. Ty začneš tady s tou svojí a já u stelu Daniele. Víš, jak se to dělá? Ano. Klid, Gregory. Tvoje teta je odbornice, ona to tady zase vyčistí. Ona to kouzlo zlomí a všechno bude v pohodě. Uvidíš, budeme moci splatit dluh. Teto, podívej se mi taky na kamaráda. Tohle místo je hrozně zaneřáděné. Je tu strašně moc práce. Bude to nějakou chvíli trvat. Je to zlé? Zlé. Ne, je to daleko horší. Potřebuji vědět, kde si ten pytlíček našel. Kde byl? V autě. Cože v autě? Ano, cože v autě? No a co teda děláme tady? Juan mě sem přivedl. Vy jste začal... se, Gregorio, přestaň vyvádět. Kde si mi pytlík ukázal? Tady. Tak prosím, uvažuj logicky, logicky říkám. Kde jsi s ním byl, zamysli se. Kde pak tedy ten pytlík byl? Tady, pravda? Čarodějnice začne tady. Já ti dám, já ti nedám. No, tak přestaňme tu ztrácet čas, jdeme do toho auta, no, jdeme. Ano, odvedu vás. Víš, je to záležitost života a smrti, teto. Ale, sakra. Co se stalo s mým autem? Tady to vidíš, to je to kouzlo. Zbyl z něho jen vrak. Frijolito! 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 Jak se jmenuješ? Margarita. Podívej, Margarito, to je můj tajný kamarád. Amarte así es una confusión, lastima el corazón. Amarte así, me he enseñado lo que es el dolor. Těší mě, Frijolito. Mě taky, mami. Řekl jsi jí mami? No, asi se spletl. Margarita začíná stejně jako maminka, tak proto. Margarita. To ten úklid asi vypadá, když jste to zvládla tak rychle, že? Promiňte, paní, pokoj holčiček byl uklizený. Bylo dokonce ustláno. Ale to je vaše práce. Mami, já jedu za Ignáciem do práce. Jedu s tebou, musím s ním taky mluvit. O čem jsme to mluvili? Jo. O tom, jak špatně uklízíte. A proč se zhádal se snoubenkou? Kvůli neteřím. Hlavně té menší. Všichni nechovají se k ní hezky. A tvá snoubenka do toho taky spadá? Nevšímá si ji. Hele. A se ženou, která si nevšímá děti... Si chceš založit rodinu? Ramiro, nech toho, nechci se hádat. Tak dobře, já toho nechám. Ale ty jsi říkal, že se oženíš, protože chceš mít v životě řád. Něco ti řeknu, já ten řád mám a jsem rozvedený. Chantal je dobrá žena. A radši bych slyšel, že je to ta pravá. Hele, ty si myslíš, že když to nevyšlo tobě, tak to nevyjde nikomu, co? Ne. Já v manželství zklamal, ale všechno šlo dobře. V práci, tady v nemocnici, s přáteli. Ale co v posteli? Tam to bylo jak v lednici. Ženu to přestalo bavit. No a co já s tím? No když ji to přestalo bavit, bylo to jedno. Já se totiž oženil, protože
to bylo pohodlné. A ne, že to byla ta pravá. Nikdo nenajde tu pravou. Já ano. Ale přišel jsem pozdě. Kolik je to dní? Kolik dní co? No, kolik je to dní, co nepiješ? Typuju to tak na 200. Skoro 8 měsíců, 234 dní. Blahopřeju. Máš vážně silnou vůli. Ne, tomu nevěř. Vidím láhev a... To je mi jasné. A ještě navíc pracuješ v restauraci, kde to vidíš pořád. O to musíš být silnější. No, rozhodný si jen s tím pitím. Ale v ničem jiném tolik ne. Ano. Občas bych něco rád udělal, ale znáš mě. Nemám na to odvahu. Ale to bys měl mít. No, jestli bys něco rád udělal, tak to udělej. No já nevím, jestli takový chlap jako já může dělat něco dobrýho. Co to říkáš za pitomosti? Ty jsi dobrý chlap. Ne, Evangelino. Já nikdy nebyl dobrý chlap. Počkejte, slečno, kam jdete? Dobrý den, za doktorem Ignáciem Reyesem. Pojď, Anunciacion, vím, kde má ordinaci. Počkejte. Doktora Reyes teď nemá čas. Počkejte tady, prosím. Jsem jeho snoubenka. Chantal, prosím tě, pojď se sem posadit. Zavolejte doktora a řekněte mu, že jsem tady. Doktor Reyes má práci. Řekl, že nemám přepojovat hovory. Buďte tak hodná a posaďte se. Chantal, Chantal. Ta bolest mi drtí srdce. Nikdy jsem nebyl dobrý táta. Léta jsem žil s jednou ženou. S Gregoriovou matkou? Ne. Tu jsem poznal až později. Jde o jinou ženu. Tvá manželka. Měli jsme 3 děti. Já si ji nikdy nevzal. Svatba byla příliš pod mou úroveň. Příliš. Byl jsem idiot, ubohý, ožralý idiot. To neříkej. Jo, je to pravda. Všichni mnou musí opovrhovat. Já si to zasloužím. Vím, že si to zasloužím. Celý ten trest. Evangelino, já byl hodně. Hodně. Život se mnou musel být peklo. To si nezasloužila. A moje děti samozřejmě také ne. Já chlastal a dokola jen sliboval, že toho nechám. Ty rudneš, prosím tě, radši o tom nebudeme mluvit, Pedro. Ano, zvedne se ti tlak. Nic mi není. Já... rád si o tom promluvím. Potřebuju to. Napadlo mě, že to nejlepší, co pro ně můžu udělat, je odejít. A tak jsem šel. A za dětmi ani nezašel? No, vlastně jo. Po několika letech jsem je navštívil. I mou manželku. A zjistil jsem, že má skvělého manžela. A tím pádem taky báječného tátu pro moje děti. To mi stačilo. Více vědět nepotřeboval. Tak jsem zase zmizel. Tak vidíš, já
Fakt nejsem. Dobrý chlap. Bylo to špatné rozhodnutí. To neříkej. Ale ano, byl jsi na dně. A myslel jsi, že jim bez tebe bude líp. Ne, jen jsem se chtěl ujistit přímo na místě, že jim je beze mě líp. Ale ve skutečnosti jsem chtěl jen chlastat. A chlastat. A chlastat. A zašel jsi za nimi ještě někdy? Nechtěl jsi? Nechtěl jsem nic. Jen jsem se ujistil, že jsou beze mě šťastní. Ale pravda je, že jsem si o ně nedělal starosti. Byl jsem sobec. A staral jsem se tehdy jen o sebe. Jenom o sebe. Já vlastně ani nechtěl vidět vlastní děti. Takže... No, říkej si tedy, co chceš, Pedro. Ale je vidět, že tě to trápí. Ty už jsi v dnešní době dobrý chlap, to vím. Já to tak cítím. Je mi to líto. A moje srdce nelže. Ty jsi dobrý chlap, Pedro.